Pravděpodobně se ptáte, kam zmizely Tomaviky. Nejsou ve vězení? Jsou vůbec naživu? Všechny vás jistě zajímá, co se s nimi vlastně stalo. Než se to ale dozvíme, nahoď na tohle video like a poslouchej dál. Nyní se vraťme přibližně o rok zpět, kdy Tomaviky natáčeli svoji poslední přespávačku. Jsme tu a odláme tu přespát. Skalní fanoušci jistě poznávají, kde se Tomaviky nacházejí. Ano, toaleťákové regály Teska. Přespávačka, která měla být k výročí jednoho roku jejich populárního videa, přespali jsme v Tesku. Jak jistě tušíte, tahle přespávačka nedopadla úplně dle očekávání a proto se dochoval pouze malé množství záběrů. Taky gejzír. Co to je za gejzír? Není to divně, jak vanilka a kiwi nebo něco takovýho. Co děláte, chlapi? Točíme haul, beauty vlog. V dnešním haulu si ukážeme tuhle tu vonou svíčku. Nejde otevřít, takže se uvidíme u dalšího videa a zatím čus. Vidíš moje hodinky? Jo. Já tam můžu takhle změnit, jaký tam bude to, víš. A koukej. Vicky na hajzlu. Nevím, proč to tam je. To si tam nechám. Vicky kadí. Pořád. Máme sebou pití, bagetu a to je všechno. To ti stačí při boji o přežití. Máme nějaký jídlo. Dáme jídlo? Nazad? Zavolí. Prosím vás. Jsme v Tesku, prosím. Pizzu, šunkovou, sýr. A na to mi dejte 15 kilo ajdamu. Pátá ulička, spodní regál. Tesco. Vítej. Jo, tam jak jsou to. Vítej, přišel s těma pizzama prostě. Zvenku. Kluci, mám tady ty pici. Já vám to šoupnu tady se zhora, jo? Já tam schodil celý balení toaleťáku. Kdyby tě chytli, tak seš tady sám. Jo. A s Tomem. Jsem tady sám s Tomem. Jak to tam rovná? Máme 23 minut po zavíračce. O půlnoci zavřelo Tesco. Před náma ještě 5,5 hodiny. Ani nelásili, jakože zavírají nic prostě. Takže vlastně my jsme ani nebyli informovaní o tom, že Tesco už zavírá. Takže prakticky my tady pořád nakupujeme. Zavřeno to ukazuje. Zavřeno. Mají do půlnoci. 624. Co to je? Takový. Posvěť. Takový hloupák. Trošku je duhá. Je trošku duha, jo. To budu mít chvilku na trenkách, jestli nenajdu záchod. Stříko louka. Tyhle pánové. To je teda bombové. Nevím teda jak zvenku. Tady je to dobrý. Nevím jak zvenku. Lampička. Noční. Noční lampička. To mám na čtení. Počkej, já si jdu ještě vyplnit svůj hrad. Fatka mažte. Mám vyplněný hrad. Doufám, že v noci neskopnu nějaký tohle těhák. Akorát vždycky, když jdu dozadu a se kouknu ven, tak tam je taková reklama, na který je vyfocená ženská. Vždycky se leknu, že tam někdo stojí. Právě spolu, jo. Celou můžu. To spadne. Tam je ještě jeden kam. Já nevím, jak se tam dostal. Tady kam ještě jeden toaleťák.
bude sem chtít nadspat. Bude to sem cpat. A já. Au. A to nejde. A já. Au. Jedna 23. Je půl druhý už. Já mám problém. Potřebuji hrozně smrkat. A nemám kapesník. A tady jsou to leťáky. To jsou ty velký balíčky. Na. Mám prostě rýmu, sorry. Dobrý. Máme 1.43, do otvíračky nám zbývají 4 hodiny. Je úplně rozespalej. 3.32. Já jsem taky chvilku spal a asi jdu spát dál. Ty on zase něco schodí určitě. A já už do toho bouchám. 6.11. Už bych měl tam o 11 minut. Pravdou tady se člověk fakt nevyspí, tyhle. Člověk se zbudí v 6:30 ráno, ty vado. Jsem to úplně zničil. A není už tam venku nic na zemi. Ne, ale koukej, já mám teďka dva takhle napříč. To je jedno, počkej, já tam vykouknu. Ne, podrž to. Tam úplně si ničíš. No, podrž to. Tak co? Já to říkal. Haló? Do uličky vchází zaměstnankyně Teska, vyzbrojená paletovým vozíkem, plným toaletních papírů. Asi všichni tušíte, že tohle pro kluky nevěstí nic dobrého. Kámo, z toho to klepne. Z tý to sekne, jestli nás uvidí. To dá výpověď. Tak jo, už jdeme. Hysterická zaměstnankyně se postará o pořádnou scénu v celém Tesku. A na místo byla zavolána státní policie. No, chtěli jsme, ale se na zapůjčku tomu rozpůjčku dojít. Pouta, převzení na služebnu, výslech. Klukům se tahle přespávačka naprosto vymkla z rukou. Spektrát a kola, tak to máme fakt z toho Liberce, akorát nemáme doklad, no. Ale natáčíte, ale, jo. Ale, prosím, mě teďka natáčím. Nenatáčím vás. Ani já. Tohle byly jediné záběry, které se podařilo zachránit. Děkujeme tedy Tomášovo ponožce, která ukryla paměťovou kartu z foťáku a Vickyho obnoveným záběrům z telefonu. Zbytek byl nenávratně zabaven jako důkazní materiál. Policie si na našich youtuberech pěkně smysla. Obvinili je hned z několika přestupků. A magistrát jim udělal dudku a podmínku, pod kterou hrozila až 100 000 pokuta, pokud by se opovážili během dalšího roku o podobný kousek, klidně i kdekoliv jinde. A to je celý příběh. Klukům po tomhle incidentu prostě došla šťáva. Proč vám ale dnes vůbec vyprávím tuto story? Jinu, všechno má svůj šťastný konec. Tedy nejspíš jen pro vás fanoušky. Tomavěky budou opět natáčet. Musí, postarám se o to. Unesli jsem je. A budou dělat, co se od nich chce. Ale ne, kecám, já jsem vypravěč a záběry, které jste viděli, byly jen pro vyplnění mezer. No, ode mě to bude dneska asi všechno, tak dej klukům like, odběr a sleduj na Instagramu, kde se dozvíte vždycky jako první, kdy bude nový video. Jo a příští týden nová přespávačka, tak čus!